Ostravu hráči maďarského týmu. Stopera vrátil míč dozadu. Video to nemám pořád chuť týmu říkat Videoton, ale držme se toho oficiálního označení Molvidy. Je tým, který v posledních čtyřech, respektive třech sezónách získal dva tituly, naposledy v minulém roce. Opravdu je to celek, který už znamená výrazné prověření spartianských sil. Třeba i Dominika Plechatého, který byl teď u balónu za Hustel. A tady bude včas s číslem 22 stopira. Na zádech má ale přilepeného Adama Hloška, který je jako veška přichycený na svém soupeři. A nakonec z toho Sparta vytěžila autové vhazování v části hřiště, do které tady z komentátorského stanoviště není prakticky vůbec vidět. Ale teď už je vidět, protože se hraje na opačné straně hřiště, takže Alexandru Kipču skončil na zemi, ale dál pokračoval ve hře. Nakonec z toho byla taková neortodoxní klička a první přihrávka do vápna, jenomže nenašla žádného adresáta. Teď pozor na to, aby z toho nebyl nějaký rychlý protiútok, ale ani tahle rozehrávka maďarského týmu nebyla přesná, takže u balónu je Dominik Plechatý. Matěj Hanousek sprintuje za balónem a ještě se mu podařilo ho dostihnout na hrací ploše a odcentrovat. Ani z téhle příležitosti, ale žádná velká šance nevznikla. Pět minut zápasu je za námi, zatím čekáme na to, až se oba dva týmy trošku oťukají, připraví si nějaké zajímavé pozice, zatím je to spíš boj ve středu hřiště, snad kromě toho prvního náznaku, který měli možná už v úvodní minutě Maďaři, tak jinak jsme toho zatím příliš neviděli. Teď Kosta u míče, co vymyslí Kanga, Hanousek, znovu Kosta, Dominik Plechatý, Martin Hašek. A jeho pobídka do sprintu pro Benjamina Teteha. Tetech se rve o balón a podařilo se mu se trochu uvolnit. Teď může centrovat před branku a je z toho zakončení a také první gól. Tak vidíte, stačí někdy prostě jenom jedna šance a hned se může měnit skóre. Alexandru Kipču se prosazuje po druhé. V rámci zimní přípravy střelil krásný gól Energii Chotěbus a teď tedy v šesté minutě po fantastické práci Benjamina Teteha, kterou jste teď mohli vidět v opakovaném záběru, už to měl relativně snadné. Samozřejmě ono se to řekne snadno, pořád se musel dostat před soupeře a mít možnost protlačit ten balón, ale velký díl tohohle gólu patří Benjaminu Tetehovi, který se u rohového praporku dostal z hodně složité situace, uvolnil se, nacentroval, no a Sparta vede 1-0. Takový start zápasu je samozřejmě příjemný, takhle jsme to chtěli, teď uvidíme, jak na to odpoví maďarský soupeř. Znovu je to Sparta, kdo tlačí Alexandru Kipču, teď bojoval s Adamem Kováčikem, nechtěl ho nechat rozehrát a nakonec rozhodčí odpískal faul, ale rozhodně odpískal tedy faul Alexandra Kipča, ale právě náš záložník zůstává ležet na hřišti. Snad to nebude nic vážného. Vysvětluje rozhodčímu, kamže to dostal, co se mu stalo. Pravděpodobně rameno, možná pát na to rameno, nic, co by mu asi způsobil soupeř. Každopádně to také nebude nic, co by mu nedovolilo pokračovat ve hře. Rozhodčí přerušil hru, protože si
se rozhodl, že se bude hrát s jiným balonem, než který měl připravený v rukavici brankář Kováčik. Takže chvilka zdržení, teď už si Kováčik může vybírat spoluhráče, kterému dá míč. Ložek hlídal stopira, který míč jenom odhlavičkoval do autu, takže Sparta velmi snadno přišla zpátky k míči. Dominik Plechatý, Kosta. S číslem 77 Georgi Milanov, už jsem o něm mluvil, dvojnásobný bulharský fotbalista roku. No a vy už sledujete zase Adama Hloška v detailu. A tuhle vhazování obstaral Stopiro. Stopiro znovu u míče. Rozehrávka hodně složitá, protože Spartané velmi dobře presují soupeře, jakmile se dostanou maďarští hráči nebo hráči maďarského týmu k celku, tak Sparta je okamžitě u nich. To se pak velmi těžko rozehrává a teď naopak docela dost místa pro Matěje Hanouska. Kipču, tentokrát ovšem přišel o míč a teď pozor na tuhle možnost protiútoku. Loik Nego skončil na hřišti, faulovaný ovšem nebyl, takže Dominik Plechatý. Zaustel. Plechatý. O míč si řekl Kanga a dostal ho. Frýdek, Kanga. Kanga přenáší hru na Zahustela, ten nemusel jít do souboje se Stopirem, přesto míč nespracoval úplně ideálně, ale vypomohl mu Adam Hložek. Možná z ruchových mikrofonů slyšíte, jak si hru obránců diriguje Milan Heča, je to hodně výrazný prvek spartianské hry. Teď se hraje ale na druhé straně hřiště, Alex Kipču se snažil rozjet spartianský útok, no a nakonec z toho je roh. Pro míč si jde Gelor Kanga. Tady ve Španělsku panuje velmi pěkné počasí, je to asi něco jiného, než co jsem slyšel o současných teplotách v Česku. Tady bylo dnes zatím nejlépe z těch tří dnů, co jsme tu, nějakých 16 stupňů, svítí celý den sluníčko, úplně jasno, parádní počasí i na fotbal. Tenhle roh končí centrem Benjamina Teteha, no a následným zakončením Adama Hloška, tak Benji se v tomhle zápase zatím z kanonýra proměňuje na velmi kvalitně centrujícího hráče. Ten padající balon z hlavy Adama Hloška zase neměl tak daleko k tomu, aby zapadl do branky, i když vypadalo to, že si to Adam Kováčik všechno hlídal. Další nákop maďarského brankáře na stopira, to je zatím ta nejčastější varianta v rozehrávce od golmana rovnou na polovinu hřiště, kde je fotbalista původem z Kapverd, který má i portugalské občanství. Teď se píská pro Spartu. Ve chvíli, kdy je za námi 11,5 minuty, stále vedeme 1-0. Kosta. Plechatý. Martin Frýdek teď na straně hřiště, protože Ondřej Zahustel se vytáhl až daleko, daleko do útoku na pozici křídelníka. Zahustel. To je vhazování stopira dlouhé a po něm faul, kterého se dopustil Martin Frýdek. Ten se teď vrací do středu hřiště po té, co nějakou minutku dvě dopřál Ondřej Zahustelovi vepředu. Tak teď už je zase na té pozici, kterou přebral na začátku
podzimní části a která mu minimálně podle čísel a výkonů hodně sedí. Teď Kosta šel do toho balónu s kluzem, netrefil ho, ale netrefil ani soupeře, takže nic fatálního. Navíc balón pak v pohodě přebral plechatý Frýdek, přenesení na Hanouska. Zase poměrně dost místa pro Hanouska, ten předal balón Frýdkovi. Sparta je při rozehrávce opravdu hodně vysunutá, Ondřej Zahustil teď opět na úrovni posledních obránců maďarského týmu. Vzadu zůstávají prakticky jenom stopeři. I Matěj Hanousek se hodně nabízí, vytažený vepředu. Martin Frýdek, plechatý, Kanga. Tenhle míč by mohl mít Benjamin Tetech, ale chyběla mu půlka hlavy, co do výšky, tak aby mohl obstát v tom souboji s Attilou Fiolou. A autové vazování, tak jako zatím tradičně v tomhle zápase, obstará Stopiro. 31letý hráč, který už má dva tituly z Molvidy, protože tam působí od roku 2012, takže zažil tu úspěšnou éru, která začala prvním vítězstvím v lize před třemi lety. Roland Juhás na... Nakonec tedy ten balon končí až u brankáře, který bude rozehrávat tak jako také tradičně v tomhle zápase na stopira, ale zatím tahle rozehrávka nepřináší maďarskému týmu žádné velké body, spíš jsou z toho auty pro Spartu, anebo podobné situace jako teď. Benjamin Tetech bojuje s Attilou Fiolou u rohového praporku. Fiola se dokázal osvobodit, ale jenom na chvíli, protože u míče už jsou zase Spartané, konkrétně Martin Hašek, Ondřej Zahustil. Teď už ale přišla ztráta a pozor na rozběhnutého Armina Hodžiče, který si to hodil kolem plechatého, ten ale okamžitě vysprintoval zpátky. Kosta bránil. U míče je Stopiro a teď se sedmnáctkou další maďarský hráč, ale nemusíme to řešit, protože Kosta mu balon odebral, vyřešil tuhle situaci sám a Hanousek tedy teď může zase upalovat dopředu po levé straně. Hašek. Kosta. Tentokrát je Ondřej Zahustil stažený víc dozadu při rozehrávce, dostává balón od plechatého. Hašek. A tahle přihrávka nebyla přesná, dobře ji přečetl Akoš Élek a zase okamžitě Maďaři posílali míč dopředu. Naštěstí tam nebyl nikdo, kdo by mohl reagovat na tu pobídku, takže u míče zase Sparta, Milan Hejča. Ondřej Zahustil. Další zápasy čekají Spartu v sobotu. Bude to dvojutkání. Nejdřív čínský tým Dalian Ilong a poté odpoledne Dynamo Kyjev. Teď ale věnujeme pozornost tomuhle centru Matěje Hanouska, kterému se dostal Benjamin Tetech. Stopiro míč odvrací, Tetech si ho ale zase bere zpátky. Zahustil. Kanga prostrkoval míč na nabíjajícího Haška, možná už se dalo střílet, tak jako bývá Kangovým zvykem, tentokrát to chtěl řešit nesobecky. Míči se ale nedostal. A teď rozhodčí přerušil hru a vypadá to, že má nějaké zdravotní problémy, hlavní sudí tohoto zápasu. To je důvod, proč se teď nehraje. Přiznám se, že jsem si ve víru zápasu vůbec nevšiml, co se mu stalo, jestli dostal koněra od někoho z hráčů, nebo čím přesně si vysvětlit tu bolest, kterou teď pravděpodobně pociťuje v pravém stehně. Každopádně po té, co hru přerušil v té nejkritičtější bolesti, tak teď už usoudil, že to asi půjde rozchodit, i když ještě chvíli zaváhal a teď už kývil, že tedy to asi dá.
míč odevzdává Attila Fiola Spartianům, kteří byli v držení balónu ve chvíli, kdy se přerušila hra. Kanga. Kipču a Hanousek si mu naběhl po lajně, takže mu Kipču posunul míč. Co teď vymyslí? Hanousek vrátil balon Kostovi. Dominik Plechatý. Zahustel. Plechatý si zakřičel, aby mu balon vrátil, což Zahustel do puntíku splnil Kosta. Benjamin Tetech zpracoval si míč hrudníkem, ale je trošku z pozice, ale dokázal fantasticky lobem přihrát Kipčovi. Když usoudil, že to nebude k tomu, aby se pouštěl sám do útoku, tak připravil další slibnou možnost. Kipču tentokrát asi i dílem toho, že byl těsně bráněný. Ano, tady to vidíte, jak odehrál balon jeden z maďarských hráčů, myslím, že to byl Loignego, těsně před Alexem Kipčem. Každopádně je to hrový kop, Kanga posílá míč do vápna, tam ho odvrací jeden z Maďarů a teď pozor zase na tuhle příležitost rychlého breaku, kdy se dopředu cpal Armin Hodžič, ale Spartané to vyřešili všechno ideálně, takže Martin Frýdek, Gelor Kanga. Plechatý, Frýdek si zakřičel, že ještě jednou si předají balony, balon mezi obránci vzadu, což se stalo, takže Frýdek je u míče, Hanousek. Kipču, Hanousek nastartoval teď svůj raketový pohon, ale balon nestihl. Ani on, ani Kipču, škoda, protože byla to slibná pozice, rýsovalo se tam přečíslení, přece jenom si Hanousek předkopl míč o trochu víc, než bylo asi ideálně potřeba, ale Spartané zatím předvádí opravdu kvalitní výkon, presují soupeře. Podívejte se teď na Matěje Hanouska, který nedal Negovi ani kousek prostoru, přesto se zkušený Francouz dokázal vymanit. Teď další přesná přihrávka na Georgi Milanova. Akož Elek. Tohle je Bubán. Makedonec, který zatím snad ještě nebyl u balonu, takže jsme o něm příliš neviděli. Stopira vrací balon na Akoše Eleka. No a tohle je velmi dobrá přihrávka, jenomže do offsideu. A v něm byl s číslem 9 Sabolč Husty nachytaný. Takže veškeré vzrušení zbytečné a konec konců viděli jste i tu akci zakončenou a Milan Heča byl v pohotovosti a na místě. Teď už zase Sparta Kosta. Plechatý. Za námi 20 minut zápasu. Zdravím všechny diváky, kteří se dívají na tenhle přenos. U nás v Česku ještě vás čekají 3 přenosy z dalších zápasů, které Sparta tady ve Španělsku sehraje. Snad to všechno budou tak příjemné zážitky, jako je zatím tohle utkání ve svých prvních 20 minutách, teď už tedy 21. Hašek. Rozbíhá se mu Zahustel, balon nedostal, protože Hašek se rozhodl ho vrátit Plechatému, který se teď vydává na ofenzivnější výlet. Chtěl oslovit Benjamina Teteha, ale ta přihrávka byla příliš dlouhá pro ghanského útočníka. Teď zase takový nákop na divoko, jestli z toho něco bude. A byl z toho spartianský faul. Na trávníku skončil Milanov, takže Maďaři pokračují s míčem na kopačkách. Proti úvodní soupisce vidíme na hřišti hráče s číslem 8 v maďarském dresu, což je Anel Hadžič, který tedy nastoupil místo pravděpodobně Akoše Eleka s šestkou, kterého tam nikdy nevidím, takže pokud jsem vás doteď mystifikoval, tak se omlouvám, bylo to podle oficiální soupisky utkání. Každopádně na hřišti opravdu s číslem 8 je prostřed Anel Hadžič. Jsou to stále Maďaři, kteří jsou u balónu. Boban. A faulovaný Martinem Frýdkem, i když se defenzivní záložník Sparty diví, tak Maďaři mu nedali žádný prostor na řeči s rozhodčím, okamžitě rozehráli.
Fiola. Tady je Stopira. Hadžič. Budeme tady muset začít rozlišovat, protože ve středu hřiště hraje Anil Hadžič s číslem 71, pak vepředu Elvir Hadžič. Teď ale Stopira před ním balon odvrátil Adam Hložek do teplých a bezpečných rukavic Milana Heči. Kosta. Benjamin Tetek sprintuje za tímhle dlouhým míčem a dostihl ho těsně před rohovým praporkem. Soupeř do něj tvrdě zajel, Benji zakřičel, uvidíme, snad to nebude nic vážného. No tohle byl opravdu hodně tvrdý zákrok, který předvedl Attila Fiola. Benji stále leží, drží se pravděpodobně za kotník. Už jsou u něj lékaři Miroslav Sinkule, také fyzioterapeuti Sparty. Každopádně za mě poměrně zbytečný zákrok u rohového praporku v přátelském utkání. Tak doufejme, že to nebude nic vážného. On to byl vlastně poměrně dobrý obranný zákrok, tady to bylo dobře vidět od Attily Fioly, který nejdřív odehrál balon, pak jak jel, tak trefil i Benjamina Teteha, tak snad spartianský útočník bude brzy v pořádku. Ideálně ještě dnes ukazují vidíte, lékaři a fyzioterapeuti Sparty, že by to mělo být v pořádku, tak tomu věřme. Benjamin Tetech tohle rozchodí a bude pokračovat v dnešním utkání. Plechatý. Kosta. Anousek. Tam se trochu pustil do zbytečně krkolomné pozice Alex Kipču, málem přišel o míč, ale dobře to dopadlo z pohledu Sparty, takže Kanga je u balonu, Hanousek. Jemu míč odskočilo něco dál, ale stihl to, takže vybojoval autové vhazování, které rozehraje Alex Kipču. Poměrně velký zájem novinářů tady vzbuzují mimo jiné naši rumunští hráči, protože je tady na soustředění také Steaua Bukurešť a s ní několik rumunských novinářů. A my velmi blízké vztahy samozřejmě panují mezi členy realizačního týmu a zákulisí Steauy a třeba Florinem Nicou, takže na tréninkovém hřišti vždycky po tréninku je vidět, jak si spolu povídají, plácají. Popravdě nevím, jestli je nějaký rumunský novinář i na tomhle zápase, ale kdybych si měl tipnout, tak vám řeknu, že spíš ano. Dominik Plechatý. Ondřej Zahustel teď má dost místa, aby vymyslel nějaký průnik. Může si tam předat balon s Hloškem. Ale bude z toho míč jenom pro Maďary, i když Ondřej Zahustel by chtěl házet out. Místo něj ho hodil do hry Stopira. Teď fauloval Kanga. Okamžitě se soupeři omlouval. Trávníku skončil s číslem 77 Georgi Milanov. Anil Hadžič vrátil míč zpátky na Rolanda Juháse. Milanov, u
měli tři Spartané, Milanov tady musel zahrát dozadu, pomoct si trošku z obránci, tohle je Attila Fiola, stoper, který se teď po levé straně žene dopředu, jakože by si mohl narazit s Hadžičem, ten si vybral zpátky Milanova, Juhás. A nákop, na který se ani nerozběhl Armin Hodžič, protože viděl, že ten balon je příliš dlouhý a v pohodě ho sebere Milan Heča. Dominik Plechatý, Martin Frýdek. Kanga. Spartané si hledají prostor na to, aby mohli rozehrát balon dopředu, snaží se přenášet balon zprava doleva, trochu roztrhat soupeře. Možná se to teď povedlo, protože Ondřej Zahustel se dostal k míči, posílá ho do vápna a zase se tam do zakončení tlačil Alex Kipču, ale nemělo to velký nárok na úspěch, protože tam byl sám mezi několika hráči v bílých dresech. Videoton, tedy respektive Molvidy, změnil název v roce 2017, ale co je zajímavé, za neúplně dlouhou historii tohohle klubu, nějakých 70 let, tak měnil název už 17krát. A troufnu si tvrdit, že ani to jméno Molvidy nevydrží na věky. Velkým fanouškem maďarského týmu je premiér této země Viktor Orbán. To se dočtete na oficiálních stránkách klubu. A zatím se tam také dočtete to, že Sparta vede ve 30. minutě 1-0, protože i video to dělá z tohohle zápasu přenos, když jenom textový, žádný kolega komentátor tady vedle mě není. A není tady ani David Byčík, kterého jsem vám sliboval na začátku. Zkusím během poločasu najít našeho třetího brankáře. Mezitím do hry přišel Václav Drchal, který nahradil Benjamina Teteha, tak přeci jenom to zranění asi nebylo úplně tak banální, snad to nebude nic vážného, ale Benjamin Tetech se rozhodl nepokračovat, takže Václav Drchal, který měl přijít do hry na druhý poločas, tak je na trávníku už o 4 hodiny dřív, přichází ve 30. minutě. Zatím nejlepší střelec spartianské přípravy, protože už střelil 3 branky, a tady se píská faul, takže Václav Drchal se nemůže hnát dopředu, protože na zemi skončil Georgi Milanov. Fiola, hráč, kterému je 28 let, přišel v roce 2016 z Puškáš Akademie, což je jeden z ligových konkurentů Molvidy. Má na svém kontě 29 zápasů za reprezentaci, tenhle stoper s číslem 5, který teď asi nedostane balon, protože si ho hlídá Václav Drchal. Rozehrávka jde na druhého stopera, na Rulanda Juhase, ten má za reprezentaci zápasů 62. Po mistrovství Evropy 2016 ukončil reprezentační kariéru a v době, kdy končil, a platí to stále, byl historicky třetím nejčastěji reprezentujícím maďarským fotbalistou, takže pokud se budeme bavit o tom, že někdo z hráčů Vidy je legenda maďarského fotbalu, tak rozhodně to bude platit o Rolandu Juhásovi, už 35-letém stoperovi, který má bez 6 cm rovné 2 metry. Teď ale pozor na tuhle útočnou akci, kterou uhasil svým hasícím přístrojem v pravé noze Matěj Hanousek. Kosta.
Na rozdíl od Sparty fotbalisté Molvidy rozhodně nepresují při rozehrávce tak aktivně jako naši hráči, takže je vždycky poměrně dost prostoru pro Spartany, aby si promysleli kombinaci. Pokud si předají balón zprava doleva, tak vždy kolem hráče dost místa. Teď to využil Ondřej Zahustel touhle rychlou přihrávkou na Adama Hloška. Martin Frýdek ve středu hřiště, úplně volný Galor Kanga, který teď také dostává míč. Kosta. Hanousek. Zase přenesení hry na druhou stranu. Martin Hašek nebyl podle rozhodčího, respektive byl. Už ho vidím, rozhodčí ukazuje výhodu po faulu Sabolče Hustyho, takže Sparta pokračuje bez přerušení. Zahustel a už si to rovnal na střelu Adam Hložek ve vápně. Poté hlavice Ondřeje Zahustela, ale na poslední chvíli balon odvrátil Sabolič Husty. A teď na trávníku skončil Georgi Milanov. Hráč, který přišel v roce 2018, tedy před nějakým půl rokem na podzim, z CSKA Moskva. Hodně velká posila pro Molvidy, ale na druhou stranu fotbalista, kterému je už 26 let, takže žádný úplný mladík. Ale pořád má před sebou spoustu let, které může prodat třeba v Molvidy a doufejme, že ne v dnešním zápase. Ondřej Zahustel u balonu, vrací ho zpátky Dominiku Plechatému. I dnes vám někdy ve večerních hodinách nabídneme nekomentovaný sestřih dalšího dne tady na soustředění, tedy včerejška. A i tentokrát se můžete těšit na zajímavé momenty, třeba na Gelora Kangu v jedné netradiční roli. Víc vám asi nepovím, ať se můžete těšit na večer. Samozřejmě po zápase vás čekají také ohlasy. Takže ten program, který je dnes tady na soustředění, je poměrně nabitý i z pohledu fanoušků a doufejme, že takové jsou i dny, kdy se zápasy nehrají. Alespoň se o to s kolegy snažíme. Mezitím Alex Kipču získal aut pro Spartu. Pokud náhodou nevíte, tak chvíli před zápasem se oficiálně potvrdilo hostování Semih Hakai v Galatasaray Istanbul. Bude tam do konce sezóny a turecký celek má opci na přestup tohoto blondětého stopera. Dlouhý balón, který míří na Milanova. Všechno to spartianská obrana vyřešila, protože Milanov měl na zádech pověšeného Kostu. Samozřejmě, pokud třeba máte cestu sem na zápasy do Marbeji nebo respektive jste někde v okolí, tak jste vítáni na to, abyste se podívali na spartianské zápasy tady na soustředění ve Španělsku. Je to poměrně jednoduché, sledujte spartianské stránky, protože jsou tu dva areály, kde se může hrát. Dnes hrajeme v Marbella Football Center, což je ten větší areál. Je dost možné, že některé zápasy z těch dalších se budou hrát v areálu, kde Sparta každý den trénuje, vlastně na druhém konci města. Každopádně, co se týče vstupu, tak ten je zdarma, takže vlastně nic nebrání tomu, abyste si, pokud jste tady na dovolené nebo na pracovní cestě, zpříjemnili chvilky se Spartou. Pokud se někdo přišel podívat na dnešní zápas, tak můžeme říct, že zatím to poměrně příjemné je. Sparta stále vede 1-0, teď navíc rozjíždí další útok Ondřej Zahustel. Martin Hašek už je v pokutovém území. Mohl balon vracet pod sebe, nakonec se ještě jednou otočil a posílal ho před branku do ohně, kde byl ve snaze přiložit pod kotel Ondřej Zahustel a nakonec je z toho rohový kop. Když jste ještě jednou viděli celou tu situaci, Ondřej Zahustel rozjel tu akci po pravé straně a pak se hnal před branku. Nechybělo moc a mohl z toho vytěžit gól. Gelor Kanga jde rozehrát rohový kop.
blíží se k němu Martin Frýdek, uvidíme, jestli z toho nebude nějaká kulišárna na krátko. Ne, Kanga posílá dlouhý míč do poktové území, tam je Kosta, hlavičkuje a balón o zem končí v rukavicích Adama Kováčika. Teď už zase Maďaři, Sabolč Hustý vrátil balón zpátky dozadu, kde byl Nikolov Boban. Znovu Nikolov Boban. Rodák ze Štipu, který přišel do maďarského týmu loni v únoru z Vardaru. Sabolč Hustý vracel balón zpátky, trošku si tam možná myslel Václav Drchal na to, že by mohl do té přihrávky vložit nohu, ale Sabolč Hustý to měl dobře promyšlené, takže Maďaři dál pokračují s balónem. Fiola, toho napadá výborně Václav Drchal, Fiolovi nezbylo nic, než vrátit balón zpátky na Kováčika a jeho dlouhý nákop už vypadá, že přeberou Spartané. Alex Kipču hlavičkoval, předal balón Kangovi, ten má hrozně moc místa, takže vystřelí, to bylo jasné a je z toho gól. Gelor Kanga využil toho prostoru, který dostal v 39. minutě a posílá Spartu do dvougólového vedení. Přesně takovéhle pozice má samozřejmě gabonský záložník rád. Troufnu si tvrdit, že Maďaři o tom věděli, že se určitě připravovali na Kangu, aby nedostal tolikhle místa ve středu hřiště. To je trestuhodné. Alex Kipču ten míč dobře sklepl Kangovi do běhu. No a Gelor pak už celou situaci vyřešil náramně, takže vedeme 2-0 nad úřadujícím maďarským šampionem, účastníkem základní skupiny Evropské ligy a momentální chvíli po podzimu druhým týmem maďarské nejvyšší soutěže. Stříborovou ztrátou jsou zatím druzí fotbalisté Molvidy. A zase je třeba připomenout, jak moc se liší minimálně z hlediska výsledků tahle zimní příprava od té letní, kdy Sparta přátelská utkání nezvládala. Možná ta očekávání fanoušků byla trochu nahlodána už v létě. Kdybyste se podívali na sociální sítě, tak už to bylo hodně složité číst po té, třeba po přípravném utkání s Dynamem České Budějovice. Teď je to úplně jiné, protože Sparta má za sebou 3 vítězství doma, respektive 2 na Strahově, 1 v Chotěbuzi. A teď další vítězný zápas je zatím, zdá se, za rohem, protože v 41. minutě vedeme 2-0 po brankách Kipča a Kangy. A jenom tedy připomenu, že Alex Kipču má v tomhle zápase gól a asistenci. Zatím se zdá, že ta levá strana hřiště, kterou poprvé přijmul za svou v ligovém utkání s Příbramí, by opravdu pro něj mohla být tou správnou alternativou. Hra pokračuje, Stopiro, ne, tak ne, bude se vazovat aut. A obstará ho samozřejmě kdo jiný než Stopira. Jenomže velmi daleko to měl k míči Sabolč Hustý, navíc ho tam bránil Martin Frýdek. Takže z téhle akce maďarského týmu nebude nic ve chvíli, kdy do konce prvního poločasu zbývají nějaké 4 minuty. Do druhé půle se sestava Sparty hodně protočí. Můžeme se trošku podívat do budoucnosti a nakouknout na to, jaká sestava by měla ve druhé půli nastoupit. V brance by měl být dál Milan Heča, v obraně Wiesner, Radakovič, Červak a Čivič. V záloze ve středu Vácha, Sáček, nad nimi Stanču, po stranách Plavšič, Karlsson. No a na hrotu Václav Drchal, který měl přijít, jak už jsem říkal, až o poločase na trávník, ale nakonec musel vystřídat snad, doufejme, lehce zraněného Benjamina Deteha. Ondřej Zahustal. Vzal se mu Hložek, Zahustal si vybral variantu se zpětnou přihrávkou na Martina Haška. Kosta. A tohle je přihrávka, kterou nemůže dostihnout ani Hanousek, ani ji nemohl skrotit Alex Kipču. Trochu prudší, nebo trochu víc prudší, než bylo potřeba. Nego dává balón Attilovi Fiolovi a teď už Stopira na druhé straně hřiště. U něj okamžitě Adam Hložek, Stopira si dokázal poradit. Ale Spartané už mají míč po té, co se Anel Hadžič
nedostal přes Ondřeje Zahustala s balónem na noze. Dominik Plechatý. Martin Frýdek si teď volal Gilora Kangu, tak aby dodržoval svoje ideální rozmístění na hřišti, aby se tolik nestahoval mezi stopery. Každopádně Kanga je teď u balónu, dává ho Zahustalovi. Hložek. Zahustal. Okamžitě postrčil míč směrem na Frýdka, ten už byl dobře ubráněný, ale Sparta v zápětí získala balón zpátky, takže Dominik Plechatý může rozvinout další útok. Kosta. Alex Kipču. Martin Frýdek ve středu hřiště. Zase Spartané mají poměrně dost místa na to, aby vymýšleli, protože Maďaři nenapadají tak důrazně, jak by asi měli, aby to bylo funkční. Ondřej Zaustel měl teď znovu dost místa, ale balon neprotlačil přes stopiru 31-letého rodáka z Cap Verde, který má už i portugalské občanství. A ve Videotonu je od roku 2012, takže je majitelem dvou titulů. Zaustel. Rozhodčí píská faul, takže Sparta bude rozehrávat další standardní situaci. Tady se můžete ještě jednou podívat na ten zákrok stopiry, který umí hrát i na pozici defenzivního záložníka, ale přeci jenom výrazně bližší mu post levého beka. Už je to zase všechno chystá ve vápně Molvidy. Martin Frýdek bude rozehrávat balón do pokutového území, ale ze vzduchu ho sebral první hráč v bílém dresu, který byl v cestě. Ještě teď bojuje Ondřej Zahustalo míč a ten nakonec končí za brankovou čarou ve chvíli, kdy chybí nějakých 30 vteřin. Do vypršení 45. minuty uvidíme, jestli se bude něco nastavovat. Kdyby to byl soutěžní zápas, tak určitě ano, protože tam bylo zdržení při zranění Benjamina Teteha i při, řekněme, zranění hlavního rozhodčího, který se držel za stehno, přerušil zápas na nějakou minutku. Ale samozřejmě v těch přátelských utkáních se z nějaké minuty nebo dvou zdržení úplně nestřílí. Attila Fiola. Boban. A u něj Václav Drchal, který fauloval, ponechaná výhoda. A teď zazněl i hvist sudího, který se půjde podívat na to, jestli je Boban v pořádku. Václav Drchal byl hodně důrazný. Chtěl za každou cenu sebrat makedonskému fotbalistovi balón a trochu to přehnal už s tou tvrdostí. Fiola teď zahnaný, ale stihl to stopira. A další důraz tentokrát v podání Ondřeje Zahustala. Stopina si vybral na uhození tohohle autu Milanova, ale Spartané se dostali zpátky k balónu a tohle byl jasný faul na Martina Haška, kterého se dopustil stopira. Klidně by to mohlo být i za žlutou kartu, protože to zastavilo rozjetý protiútok faulem zezadu. Tady to vidíte, za mě jasná žlutá, ale zase v přátelácích to máte tak nějak asi jedno. 46. minuta znamená konec prvního poločasu, respektive jedna nastavená minuta. A teď už odcházejí hráči do kabinu. Vidíme, jak dlouhá bude přestávka tohohle zápasu. Naznačil jsem, že Sparta hodně prostřídá. Na trávníku by měli vlastně zůstat jenom Václav Drchal a Milan Heča. Otázka je, jak k tomu přistoupí maďarský tým, protože ten už má za sebou jedno utkání s čínským Pekingem z dopoledne. Takže tam se asi ta úplně tak velká rotace sestavy čekat nedá, takže nějaká přestávka v tomhle zápase bude. Proto se s vámi na chvíli loučím, mějte se fajn a za nějakých 5-10 minut zpátky z Marbella naslyšenou. Nema. Nema.
Matuš Kozáček. Jednou z atrakcí Synthesia Festu je také souboj v páce, tak si ho Každá bitva má
V průběhu prvního poločasu, to znamená, v brance zůstal Milan Heča, na hrotu zůstal Václav Drchal, který přišel v průběhu první půle za zraněného Benjamina Teteha, ale jinak je to kompletní, který přišel v průběhu první půle za zraněného Benjamina, který přišel v průběhu první půle za zraněného Benjamina Teteha, ale jinak je to kompletně nová jedenáctka na stoperu Červak s Radakovičem, na stranách hřiště v obraně Wiesner a Čivič, střed zálohy, ty tam bude hru jistě tam možná tvrdit Lukáš Vácha a Michal Sáček, nad nimi Niko Stanču s 23. Na levém křídle Srdjan Plavšič, na pravém David Mober Karlsson a na hrotu útoku, jak jsem říkal, Václav Drchal, který je teď pár chvil od toho, aby rozehrál balón a doufejme v tom ideálním případě, aby načal druhý poločas, ve kterém bude Sparta pokračovat v podobném výkonu, jaký předvedla v první půli a jaký vedl k tomu dvougólovému vedení. Tady vedle mě už není tady David Byčí, kterého jsem sliboval, ale o něco dál sleduje zápas Gelor Kanga, který si vylezl sem ke mně na střechu a dívá se na své spoluhráče. V první půli si odvedl své, střelil mimo jiné jednu branku. Teď už se bude dívat, jak si vedou kamarádi a kolegové. Teď dlouhá přihrávka Čeviče zahájila druhý poločas. Srdjan Plavšič se k míči nedostal. První spartanské autové vazování ve druhém poločase. Čivič zaspolupracoval se Sáčkem a míč pro Videoton. Tohle je Loik Nego, který vhodí míč do hry. Když se tak člověk dívá na sestavu Videotonu, tak si myslím, že tam k žádným velkým změnám nedošlo. Na trávníku je jenom ten hráč, kterého jsme čekali, nebo respektive já podle oficiální soupisky už v základní sestavě, a tím je Akoš Elek ve středu hřiště. Jinak kam dohlédnu, tak vidím stejná jména jako na začátku zápasu. Teď je Loik Nego napadaný Eldarem Čevičem, který nakonec nevybojoval míč, ale tohle může být příležitost. Nicméně není, protože si sudí hvízdl do píšťalky a rozhodl se, že ten souboj byl už za čarou od Eldara Čeviče, takže žádná šance Nika Stanča z toho nebude. Ale to je dobrá zkratka, mohli bychom šancím, které má Niko Stanču, říkat Stanče. Každopádně další spartanský faul, tentokrát se provinil Srdjan Plavšič. Rozehrávat se bude ještě jednou, protože balon nebyl v klidu, když do něj kopil s číslem 19 Nikolov Boban. Takže si to zopakuje makedonský fotbalista. Piola. Stopira. Nabízí se tam Boban na rozehrávku, stáhl se mezi stopery. Znovu Attila Fiola.
dlouhý nákop, který teď předvedl Roland Juhás, ale přesný na stopiru. Tohle je Boban. A tomu se vůbec nepovedla tahle přihrávka, takže míče se zmocnil Srdžan Plavšič, předává ho Václavu Drchalovi, který už je v pokutovém území, snažil se tam udělat prostor v souboji tělo na tělo s Attilou Fiolou. Nevyšlo to, Plavšič ještě boluje o míč, teď na to naváže Michal Sáček a další spartianský zisk, takže druhý poločas pokračuje přibližně tam, kde skončil ten první. Wiesner. Stanču dokázal se uvolnit, ale neprošel přes bránícího Akoše Eléka. Niko Stanču má na zádech číslo 23, všimli jste si toho už v tom prvním zápase, je to věc, která pravděpodobně zůstane s Nikem Stančem i pro jarní část sezóny, protože 23 je jeho oblíbené a vybrané číslo. Když přišel do Sparty, tak byla obsazená Josefem Šuralem, tak si vzal 10, ale v tuhle chvíli po odchodu Šurala do Turecka se 23 uvolnila, Niko Stanču se u ní přihlásil a tím pádem bude na zádech od Jara nosit právě tohle číslo. Možná se hodí, abychom i o tomhle tématu udělali nějaký zajímavý třeba videorozhovor s Nikem Stančem, kdeže to vzniklo, že ta 23 je pro něj tak důležitá. Teď ale Niko Stanču spolu s Václavem Drchalem napadají rozehrávku Molvidy. Václav Drchal zase zařadil opravdu vysoký rychlostní stupeň a málem doběhl rozehrávajícího protihráče. Další faul, kterého se dopustil podle sudího Tomáš Wiesner. Tady běží po pravé lajně Loik Nego, kterého musí bránit Čivič. Nego odcentroval, ale Uroš Radakovič připravený v pokutovém území odklidil míč aspoň na chvíli a teď se bude kopat penalta. Je to tak? Poté, co Uroš Radakovič odvrátil míč, ne úplně mimo vápno, tak tam došlo k zákroku, po němž zůstává jeden z hráčů Molvidy ležet na hřišti, už k němu běží kluboví lékaři, pojďme se podívat na opakovaný záběr, tady je ta hlavička Uroše Radakoviče a byl to Červák, který se tam měl dopustit, ne, nebyl to Červák, byl to Michal Sáček, který se dopustil toho penaltového zákroku. Tady to vidíte, nastavil soupeři stoličku, rozhodčí to odpískal, doufejme, že z toho nebude žádné vážné zranění pro hráče maďarského týmu. No a doufejme třeba, že Milan Heča ukáže další své kouzla při téhle penaltě. Už je na ní připravený. Balon si vzal na starost číslem 9 Sabolč Hustý, takže uvidíme, Hustý nebo Heča. Rozhodčí dává pokyn, tak nakonec ještě vrací Uroše Radakoviče trochu mimo vápno, teď už Sabolč Hustý může kopat a proměňuje pokutový kop, dostává tak svému jménu Hustý a snižuje na 1-2. Suverénně kopnutá penalta a Sabolč Hustý, kterému je 35 let a má za sebou angažmá v takových klubech, jako jsou třeba Frankfurt, Zenit, Petrohrad, Mety nebo bundesligový Hannover, prokázal tyhle zkušenosti a snížil na 1-2. Škoda, protože Sparta začala i druhý poločas svižně v poměrně kvalitním tempu a po vlastně první šanci z toho snížení na 1-2. Něco vlastně jako předvedla Sparta v prvním poločase, kdy sama dala gól ze své první příležitosti. Tomáš Wiesner teď přes hlavu odklízí míč, navíc poměrně konstruktivně rozehrává na Drchala, který byl faulovaný, ponechaná výhoda, David Mober Karlsson a jeho průniková přihrávka. Samozřejmě můžete tomuhle švédskému záložníkovi dál říkat David, ale on sám říkal, že ve švédštině je to správně David, tak se toho možná budeme zkoušet držet. Ale
samozřejmě i on říkal, že je zvyklý na David David, takže jak chcete, jak vám je to příjemné, jak vám to jde do pusy. Adam Kováčik, brankář Molvidy, rozehrává balón. Nemá komu, spoluhráči jsou dobře obsazení, nakonec našel Koše Eléka, u kterého byl Srdjan Plavšič. Elek zase musel vrátit balon zpátky na Juháse, tady se přeci jenom uvolnil. Loik Nego přihrává tuhle průnikovou přihrávku, nabízel Georgi Milanovi. Ten se k míči nedostal, Spartané odklidili balón, ale dál budou s míčem na kopačkách, respektive teď v rukou, protože se z toho aut pokračovat hráči maďarského týmu. Znovu Loik Nego. Milanov přenesl hru do středu hřiště, tam zase důrazně napadá Václav Drchal, také Plavšič přehnal to, fauloval. Na zemi skončil Nikolov Boban, který nastoupil v maďarské lize do všech 18 zápasů v téhle sezóně, střelil v nich jeden gól. Teď si buď on, a nebo Saboleč Hustý zkusí poslat balon do pokutového území a ohrozit Spartu ze standardní situace. Nakonec je to právě Boban a balon, který se snášel na zadní tyč, přetažený centr, nedostal se tam k němu stopira. Teď samozřejmě nemohl hrát kapverdský obránce, respektive portugalský rodák z Kapverd, protože by byl v offsideu. Takže Milan Heče. Čevič. Dost času na to, aby se podíval a dal přesný balón. Snažil se najít Nika Stanča. Plavšič. A další faul. Dvor Kanga se tady vedle mě rozčiluje, že tohle tady žádný faul nebyl. Nevím, jestli jste ho slyšeli, třeba z ruchového mikrofonu. Ale nebylo to úplně slušné rozčilování, tak snad doufám, že jste ho asi neslyšeli. Vácha, Mober Karlsson. Radakovič v pohodě, žádný ze soupeřů nenapadá rozehrávku Sparty, takže Červak má dost místa, dává Sáčkovi, ten asi vrátí Červakovi, je to tak. A zase Uroš Radakovič. Wiesner Stanču. Stanču otočil hru. Pak se zase vrátil k lajně, nakonec přihrál Karlssonovi, ten okamžitě Váchovi a Vácha dobře do běhu na Nika Stanča, ten posílá míč do vápna, škoda, protože míč tam před Drchalem odvrátil Roland Juhás. Drchal ještě doráží a vybojoval tenhle aut, zase skvělá práce mladého spartanského útočníka, který se nebojí žádného souboje a nikdy není líný udělat jeden krok navíc, což se teď Spartě znovu vyplatilo. Do hry přichází Elvir Hadžič, který nahradí s číslem 77 Georgi Milanova. Takže teď už máme na hřišti oba Hadžiče s číslem 8 Anil Hadžič, s číslem 71 jeho bratr Elvir Hadžič, který měl podle předzápasové soupisky být v základní sestavě, pravděpodobně při rozcvičce nebo těsně před zápasem došlo k nějaké změně. Teď už tam jsou tedy oba Hadžičové a také Hadžič v útoku. Potěž pámbu. Čivič. A jeho pokus, který byl stečovaný Saboličem Hustým, ale ne nijak nebezpečně pro Adama Kováčika. Dlouhý nákop na stopira, ale tam musí být Tomáš Wiesner a jeho hlava, také, že ano. Karlsson zpracoval míč tak, aby přihrál Stančovi, pak okamžitě posílal dopředu. Neúplně dokonale si teď porozuměli s Drchalem, takže ta přihrávka vyzněla na prázdno, ale další slibný náznak toho, jak by Sparta chtěla okamžitě po získání balónu jít rychle dopředu a přečíslit soupeře. Teď další zisk, Niko Stanču, Drchal si posouval balón, nevyšlo to těsně, ale ještě Plavšič pokračuje s míčem, dva výborné obrané zákroky teď předvedl, jestli se nepletu, Roland Juhás. Po tom druhém skončil na hřišti, leží tam s bolestivým výrazem. A to byl opravdu obětavý moment v podání maďarského fotbalisty, který nejdřív
sebral míč Drchalovi, pak odzbrojil Plavšiče a ještě šel do jednoho souboje, který už odnesl touhle bolestí. Stále je tady ve Španělsku, panuje fantastické počasí, úplně jasné nebe bez mráčku, slunce svítí 17 stupňů. Takovýhle leden, takový by se dal asi líbit každý. Možná kromě milovníků lyžování, ale tak vždycky se dá někam popojet. Hra bude pokračovat, chvíli bude Molvidy hrát pouze v deseti, nakonec tím zraněným hráčem byl Nikolov Boban, který je teď mimo hru, ale přesto Hadžič vybízí Hodžiče, respektive Hodžič Hadžiče, Bácha, to je jistější, Wiesner. Wiesner si troufá na samostatný průnik a tohle dobře otevřelo obranu maďarského týmu. Mober Karlsson z toho vytěžil jenom roh, protože mohlo z toho být víc, kdyby ten centr byl přesný a našel třeba hlavu Václava Drchala. Takhle máme k dispozici rohový kop, ale ono těch rohů není nikdy dost, obzvlášť v našem případě, protože stále je potřeba trénovat větší efektivitu v ofenzivních standardních situacích. Třeba se dočkáme teď, Moberg Karlsson bude rozehrávat. Balón, který našel za vápnem Srdžana Plavšiče, tento zkusí a trefil do hlavy stopyra. Tohle muselo bolet, ale stopyrou se zvedl jako tvrdý Kapverďan, lomeno Portugalec. A tváří se, jako že se vůbec nic nestalo. Tady jste to viděli. Plavšič opravdu zatím předvádí hodně bojovný výkon. Samozřejmě několikrát fauloval, trošku to přehnal s tvrdostí, ale je vidět, že sám dobře ví, že ten podzim v jeho podání rozhodně nebyl ideální a rve se o své místo na trávníku. O to víc se musí rvát, když Oleg Skipču zatím předvádí na levé straně takové výkony, jaké předvádí, respektive je opravdu hodně produktivní. Dnes jeden gól, jedna asistence. Střídání. Rozhodčí přerušuje hru, protože na trávník se chystá Matěj Pulkrab, který nahradí Václava Drchala. Tak i třetí spartanský útočník, ten čistokrevný hroťák, se ukáže a uvidíme v jakém světle. Benjamin Tetech přihrával na gól, Václav Drchal předvedl také hodně sympatický výkon, opravdu nebyl líný na krok, bojoval o každý balon. Teď je na Matěji Pulkrabovi, aby i on ukázal, že si zaslouží místo ve spartanské kabině. Tomáš Wiesner faulovaný jednoznačně. Faulu se tam dopustil s číslem 77 Georgi Milanov. Mober Karlsson a chtěl asi vyzvat do sprintu Nika Stanča, ale ten míč mu příliš nesedl. Takže zase může rozehrávat Hodam Kováčik. Roland Juhás vrátil golmanovi Kováčikovi. Pro kompletnost Boban už je zpátky, takže samozřejmě Molvidy hrají v 11, zatím bez střídání. A tohle je zajímavý balón pro Elvira Hadžiče, který míří z boku sám na heču, ale dobře tam s kluzem tu složitou situaci vyřešil Eldar Čivič. Milan Heča tak nemusel předvést žádný ze svých dobrých reflexivních zákroků. Každopádně z toho bude rohový kop pro našeho dnešního soupeře. Uvidíme, jestli Milan Heča teď bude čelit nějakému nebezpečnému zakončení. Vadim Červak, kterého vidíte, se na tenhle zápas připravoval mimo jiné regenerací ve Studeném moři dnes dopoledne po předzápasovém tréninku. Část fotbalistů, včetně Eldara Čiviče, vyrazila k moři. Ono to není až tak velký výlet, protože moře je nějakých 10 metrů od hotelu.
Teď ale věnujeme pozornost tomuhle rohu, který možná trošku postrašil Milana Heču, ale nakonec z něj nic nebylo. Teď naopak spartianský protiútok, Michal Sáček. A nabízí se mu Tomáš Wiesner na levé straně, Sáček faulovaný. A tohle by zase asi v normálním zápase měla být karta. A jestli se nepletu, tak tím, kdo znovu fauloval, byl Stopira, který už v prvním poločase tam měl jeden zákrok, za který by za mě klidně mohli vidět žlutě, no. Asi pro Stopiru dobře, že tohle je přátelské utkání a rozhodčí to tak bere. Každopádně balón má porovnaný Niko Stanču. Vedle ještě číhají Lukáš Vácha, David Mober, Karlsson, že by třeba přeběhli nebo trochu zmátli soupeře, ale všichni asi vědí, že tahle pozice je pro Nika Stanča. Je to sice poměrně daleko. Nějakých možná 27 metrů, 28, ale Niko Stanču samozřejmě umí dávat góly i z těchto situací, ale teď je to center, který hledal nejblíž asi Uroše Radakoviče, ten se k míči nedostal, ale Spartané jsou ještě u balonu, Červák padá ve vápně a podle sudího fauloval. Tady jste viděli ještě jednou ten souboj, který byl vyhodnocený jako faul ukrajinského obránce, který v průběhu podzimu přišel do Sparty z Poltavy, hrál za juniorku a svými dobrými výkony si řekl o místo v přípravě Ačka, uvidíme, jak to s ním bude dál. Teď Niko Stanču v pokutovém území tancoval, chtěl faul, ten se nepíská. Stanču zůstává ležet na hřiště, ale už se zvedá, nic vážného to nebude. Pozor na protiútok Maďarů, Milanov. Wiesner vrací míč zpátky až na Heču. Tak Sparta teď měla zase pasáž hry, kdy soupeře mačkala, tlačila, ale gól z toho nevytěžila. Všechno to vlastně začalo tím obraným rohem, které možná bývají spíš postrachem pro Spartu, ale tentokrát z toho přišel break a následný tlak. Škoda, že nepřišel třetí gól pro Spartu v tomhle zápase. Třeba přijde teď Eldar Čivič, sebral tenhle lacině odevzdaný míč ze vzduchu, narazil si s Plavšičem a teď to zkusil ještě jednou. Plavšič dal sice dlouhý míč, Čivič ho ale doběhl a bude z toho pro Spartu autové vhazování. Rozhodčí přerušil zápas, tentokrát je to proto, že přibližně u hranice pokutového území a brankové čáry Milana Heči se nachází balon, který lehce zasahuje do hry. Milan Heča tedy odsprintoval ho odklidit a může se pokračovat s spartianským autem na druhém konci hřiště. Plavšič, Čivič, Stanču přenesl hru na druhou stranu, kde je Wiesner, že by to zkusil. Wiesner si to rozmyslel, dal Karlssonovi. Karlsson přešlapovačka a do pokutového území soupeři dokázali zakročit, myslím, že to byl Stupira a nakonec z toho nebude ani roh, jenom odkop od branky Adama Kováčika. Šedesátá šestá minuta tohoto zápasu právě vrcholí, Sparta stále vede 2-1, pokud jste se k nám připojili až později, tak úvodní branku zápasu střelil Alex Kipču, následně se dokázal prosadit také Gelor Kangano a za maďarský tým srovnal z penalty Sabolč Husty po faulu Michala Sáčka. Teď je u míče Červák, Radakovič, Wiesner. Michal Sáček se aktivně nabízí, hodně svižně se pohybuje ve středu hřiště, balón, ale Radakovič předal Wiesnerovi, ten zkusil tuhle kolmici na Nika Stanča, který si chtěl obhodit Attilu Fiolu, ale fotbalista narozený v Sexardu dokázal ubránit Nika Stanča. Takže pokračujeme autovým vazováním, to obstaral Tomáš Wiesner, dal Váchovi, který mu vrátil balón. Červák. Wiesner. Vácha. Vrátí Wiesnerovi. Nakonec ne, otočil hru a předává balon Sáčkovi. A teď míč až u stopera Červaka. Čivič. Plavšič. Proti němu Loik Nego, balon pro Spartu.
Milan Nečas si znovu diriguje, tentokrát volal na Tomáše Wiesnera, aby se nepouštěl zase ze své pozice, aby držel to místo, které mu patří na hřišti. Opravdu hodně hlasitý je Milan Heča a hodně rázný režisér spartianské defenzivy. Čivič, Plavšič, taková hlavičkovaná, která ještě nekončí, ale teď se píská faul. Popravdě tohle tedy za mě rozhodně faul nebyl, ale ještě si počkám na opakovaný záběr. Eldar Čivič hrál balón. Škoda, protože ta akce mohla pokračovat dál a vyvíjet se zajímavě pro Spartu. Nicméně u míče jsou už zase Maďaři. Konkrétně Attila Fiola. Teď se pro míče stáhl Nikolov Boban. Juhás na dvakrát, ale ani tentokrát nenajde žádného spoluhráče, protože tam je Eldar Čivič, který odklidil dobře míč před Arminem Hodičem. Půlkrab sprintuje. Dost často to končí těmi dlouhými nákopy, které spartianská obrana odklízí poměrně suverénně. A zase teď velmi rychlá ztráta balónu, to je mlýn na vodu, tedy voda na mlýn spíš hráčů v rudých dresech. Ti ale zase přišli o balón. Plavšič fantasticky zapracoval směrem dozadu a napravil tu chybu, při které Sparta ztratila míč. Stanču si to rovnal na střelu, na pravačku, nakonec si balon přehodil na levou nohu, už je ve vápně, prochází kolem jednoho, dvou, tří soupeřů, padá, penalta ne. Roland Juhás. No a sportovně Maďaři teď přerušili hru, protože na trávníku stále ještě v pokutovém území leží Niko Stanču. Po souboji, který teď můžete sledovat. Asi to nebyl faul. Svítí mi trošku sluníčko do monitoru, ale přišlo mi, že Niko Stanču spíš šlápl na balón. Lukáš Vácha vrací balón sportovně. I když na branku, no, kdyby třeba Adam Kováček zakopl. Roland Juhás, Kováčik. Fiola, Stopira, proti němu Karlsson, Stopira protlačil míč, jenomže tam už zase brání soupeře Wiesner, navíc Karlsson se také zapojil do defenzivy, Sparta získala míč, teď škoda, že ta přihrávka Wiesnera mířila trošku před špičičky Lukáše Váchy a šance také na druhé straně s 15. Armin Hodžič a nakonec z toho nic není, protože Georgi Milanov ztratil balon, dobrý obraný zákrok Srdžana Plavšiče. Tady vidíte právě místo, odkud komentuji záběr trošku zpět a viděli jste tam Gelora Kangu, který sleduje tenhle zápas vedle zástupců Puškáš Akademy, což je další maďarský tým, který je pravděpodobně na výzvědách a dívá se, cože MOL Vidy chystají na druhou polovinu sezóny. Ale přihrávka je poměrně riskantní, protože Matěj Půlkrab se snažil odzbrojit Juháše, což se mu povedlo. A teď dlouhý balón Nika Stanča, který těsně netrefil branku. Tak Niko Stanču si všiml, že Adam Kováček byl vyběhlý a z tohohle mohla být parádní trefa. Hezky, Niko, hezky, ale pár centimetrů chybělo. Každopádně Matěj Půlkrab při tom napadání Juháše ukázal svůj důraz a ukázal to, co je jeho silná stránka. Teď napadal také Michal Sáček, ale zatím Maďaři zůstávají u míče. Ve chvíli, kdy končí 72. minuta tohoto zápasu, Tomáš Wiesner, Uroš Radakovič, Červak. Čivič. A Čivičův centr zblokoval
Loic Nego, hráč, který, jak už jsem říkal na začátku, dal na podzim gól londýnské Chelsea v posledním zápase skupiny Evropské ligy. Jediná ztráta, kterou Chelsea v Evropské lize zaznamenala, ona nasadila hodně náhradníků v tom zápase, skončilo to 2-2 v Maďarsku. Lukáš Vácha fauloval, teď se omlouvá soupeři. David Mober Karlsson se snažil napadat při rozehrávce Fiolu, ale ten předal míč Rolandu Juhásovi. Plavšič, možná se mi zdálo, že zahrál rukou, ale spíš to bylo rameno, takže hra pokračuje dál. Každopádně balon stále mají v držení Maďaři. Červak teď musí zahrát dobře před dorážejícím hodičem. No, zahrál na roh. Samozřejmě lepší, než aby z toho byla nějaká komplikace, ale další šance pro maďarský tým, aby udělal něco s tímhle zápasem, protože skóre 1-2 je stále ještě nadějné a dá se myslet třeba na remízu pro Maďary, která by pro ně byla, upřímně si řekněme, milosrdná. Sparta má ze zápasu jednoznačně víc. Roh rozehraje Armin Hodžič. Fotbalista z Bosny, který přišel v létě 2018 do Vidy z Dynama Záhřeb. A hráč, který má za sebou i angažmá v Liverpoolu. Odešel tam v 16 letech ze železničáře Sarajevo. Nastupoval ale výhradně za Topira. Na můj vkus poměrně hodně úzkostlivý sudí, který zvlášť ve druhém poločase výrazně kouskuje hru. Samozřejmě Sparta přitvrdila, Plavšič, Sáček, Vácha jsou hodně důrazní. Nicméně těch přerušení je opravdu hodně. Milanov. Juhás, Fiola. Dobře tohle zvládl Uroš Radakovič ve spolupráci s Wiesnerem a na malém prostoru se Sparta vykombinovala až k tomuhle faulu. Jehož obětí byl Michal Sáček. Provinil se s osmičkou hrající Adel Hadžič. Fotbalista, který přišel z druhé turecké ligy do Maďarska z týmu, no zkusím to, Eskişehirspor. Tomáš Wiesner, Matěj Pulkrab, Tomáš Wiesner, David Mober Karlsson, teď Spartané dobře kombinují a uvolnil se Niko Stanču na pravé straně hřiště, přihrává Karlssonovi, jenomže do offsideu. Bohužel nemáme k dispozici kamery, které by byly v linii s pokutovým územím nebo s tou offsideovou lineou, takže vám samozřejmě můžeme nabídnout opakované záběry jenom z tohohle úhlu pohledu, ale pravděpodobně to offside byl. Horam Kováček posouvá svoje spoluhráče dopředu, jakože dá dlouhý balon, pak ale přihrál na krátko Juhásovi. Ten má teď dost místa, vzhledem k tomu, že se všichni natáhli na dlouhý nákop golmana a přišel další faul od Pulkraba tentokrát. Juhás se rozčiluje na Pulkraba, je to slyšet až sem, jak mu nadává. Attila Fiola. Hadžič. Michal Sáček šel do soupeře, teď zase fauloval Eldar Čivič.
Fiola. Napadal ho Niko Stančune, ale některak důrazně, spíš tak, aby nemohl mít moc prostoru, kam rozehrávat. To samé teď zkoušel Mober Karlsson proti Stopirovi, což se povedlo, takže Sparta teď získala balón. Sáček. Dlouhý míč, hledá Plavšiče, ten byl faulovaný a tohle musí být žlutá karta. Jestli sudí tedy nestratil kartonky z kapsy, vypadá to, že ztratil. Takže tenhle zákrok Lojka Nega neocení žlutou kartou. Každopádně Sparta má další standardku, ze které může vytěžit střelený gól a vyhranou sázku pro trenéra Michala Horňáka, který má na starost spartianské standardky a vsadil se s kolegy o víno, že Sparta dnes ze standardky minimálně jeden gól dá. Niko Stanču u balónu, také Srdjan Plavšič. Samozřejmě rozehrává Niko Stanču a možná trochu překvapivě pálil z první rovnou na branku, ale tentokrát poměrně výrazně přestřelil. Takže Adam Kováčik bez práce. 11 minut chybí do konce tohoto zápasu, ve kterém Sparta stále má herně navrch, i když ta převaha už není asi tak patrná, jako řekněme prvních 60 minut. Ale stále, jestli má někdo blíž ke střelení další branky, tak jsou to rozhodně Spartané. Teď důrazný souboj Matěje Půlkraba s Attilou Fiolou. Vytěžili z toho Maďaři autové vhazování, které rozehrál Stopira. Roland Juhás má dost času, aby si poradil, nakonec přenechal balon svému gulmanovi, ten mu ho vrátil. Teď už je to trochu komplikovanější s tím časem, protože tam napadal Niko Stanču a zase odpískaný faul rumunskému záložníkovi. Sáček šel tvrdě do Sabolče Hustyho a další pískaný faul. Tak naskakují ty fauly na spartianském účtu, ale ono se opravdu píská prakticky každý dotyk v tomhle zápase. Adam Kováčik. Roland Juhás dá dlouhý míč. Tam by měl být Čivič nebo Červák. Nakonec on zasáhnul hlavou míč Georgi Milanov, ale jenom tak, že ho v pohodě sebral Radakovič, dal Hečovi. Teď znovu Uroš Radakovič přihrál na Eldara Čiviče. Michal Sáček. Tomáš Wiesner. Vadim Červák. Plavšič. Dobře, dal míč na Stanča. Ten se zase teď stáhl s balonem víc do středu hřiště. Vácha. Wiesner. Mohl by centrovat, ale nakonec přihrával na Karlsona. Maďaři ukazovali, že by to měl být offside, ale nebyl. Takže Wiesner má znovu balon. Plavšič. A tam spartianská akce minimálně pro tuto chvíli končí. Uvidíme, jestli Spartané nezískají rychle balon zpátky, protože Mober Karlsson se o to hodně snažil. A také, že ano, Michal Sáček má míč. Sáček postupuje sám, ale u něj tři hráči v bílých dresech. Teď Eldar Čivič, tohle je už dobrá pozice na centr. Teď si tam překáželi Sáček s Plavšičem a to je škoda, protože tím spartianská akce končí a následně zase pískaný další faul. A to se ještě Maďaři rozčilují na asistenta rozhodčího, že nemával offside. Škoda. Adam Kováčik, dlouhý nákop, který se snažil mít Eldar Čivič. Nakonec to byl Armin Hodžič, kdo hlavičkoval, ale vůbec to nevadilo, protože jenom posunul míč do míst, kde nebyl žádný z jeho spoluhráčů. Tomáš Wiesner. Mober Karlsson snažil se okamžitě rozběhnout Půlkraba. Možná škoda, že si nevšiml na druhé straně Plavšiče, který byl úplně volný a mohl se hnát ze strany na branku. Teď Čivič zvládl tuhle situaci ve spolupráci s Hečou. Heča okamžitě zase posílá balon dlouze dopředu a přesně na Tomáše Wiesnera. Červák. Čivič.
Čivič viděl, že ve středu hřiště je volný Vácha, ta přihrávka ale neprošla, nicméně okamžitě míč zase ztratil Elvir Hadžič, takže teď Tomáš Wiesner. Michal Sáček. Radakovič. Vácha. Sežan Plavšič odvážně se pustil do vápna, přihrál Pulkrabovi, jenom potvrzuje, že dnes má opravdu dobrý zápas a teď to završuje gólem. 3-1 vede Sparta po gólové hlavičce Sržana Plavšiče. Po akci, kterou si Plavšič sám rozjel, tak nakonec zakončuje a hraje opravdu výborné utkání. Podívejte se, jak předal balon Pulkrabovi, ten nechal Stančovi, který lavačkou odcentroval a Plavšič se do toho krásně položil, takže máme zpátky dvougólové vedení. Rozhodně zasloužené, protože Sparta je výrazně aktivnějším a tvořivějším týmem v tomhle zápase. A myslím, že osobně si tu branku zaslouží i Sržan Plavšič za výkon ve druhé půli. No, takže trenéři Sparty mají nad čím přemýšlet, protože se prosadili obě dvě levá křídla v tomhle zápase, Alex Kipču i Sržan Plavšič. To všechno konstatuji v 84. minutě, to znamená, že do konce zápasu nám chybí něco víc než 5 minut. Vedeme o 2 góly, tohle už by mělo dopadnout. No, Heča teď odklidil balon radši do autu. Červák ho chtěl nechat hrát před dorážejícím Arminem Hodžičem. Heča nic nediskoval a vyřešil to nejjednodušším způsobem, kterým šlo. Loik Nego vazuje tohle autové vazování. Už jsem říkal, maďarský tým hrál dopoledne jedno přátelské utkání proti čínskému Pekingu. Vlastně podobný program, jaký čeká Spartu v sobotu. Tím pádem teď nemůže příliš střídat, stále hrají ti samý hráči, zatímco Sparta úplně otočila hru. Další tvrdý zákrok, kterého se dopustil Attila Fiola. Na trávníku zůstal ležet Mober Karlsson a Lukáš Vácha už na Fiolu vystartoval. Já upřímně řečeno vůbec nechápu, proč rozhodčí v tomhle zápase neukazuje žluté karty. Na to, jak je úzkostný na každý faul ze strany Sparty, tak 4 žluté karty jsem viděl na maďarské straně. Samozřejmě všichni chápeme, že tohle je přátelák, ale i v něm se prostě dá odejít ze hry dřív. I kdyby dál tým soupeře pokračoval v 11, tak ten viník už by prostě na hřišti nebyl. A tohle byl další moment, kdy měla přijít jednoznačně žlutá karta, no šmaria. Doufejme, že David Mober Karlsson bude v pořádku, protože zatím ve všech zápasech ukazuje velkou kvalitu. Už jsem o tom mluvil také v jednom z předchozích přátelských utkání a můžu to zmínit znovu. Snaží se učit česky, je hodně aktivní v komunikaci se spoluhráči. Samozřejmě není to pro něj úplně jednoduché, protože na rozdíl třeba od Rumunů, Srbů nemá v kabině nikoho svojí národnosti, ale opravdu aktivně se zapojuje do komunikace, snaží se učit nová česká slovíčka. Tuhle jsem byl u toho, kdy ho Ondřej Zahustel zasvěcoval do tajů češtiny. Tomáš Wiesner si zase troufl sám, tohle je fantastická práce mladého krajního beka. Bohužel nebyla potom završena kvalitní přihrávkou, ze které by něco mohlo být, ale podruhé v zápase se Tomáš Wiesner pustil do takovéhle solíčka. Teď také dobrý obraný zákrok Uroše Radakoviče, na dvakrát vybojoval míč Mober Karlsson. Tahle přihrávka ale asi nedostihne Plavšiče, nicméně ten šel do souboje také odvážně, takže Sparta může získat míč zpátky, což se stalo teď díky hrudi Vadima Červaka. Sáček. Plavšič. A další centr do vápna, tam je Niko Stančus. První si připravil míč na střelu levačkou, která ale bohužel končí daleko nad brankou. Doletla až na další tréninkové hřiště. A znovu bych vyzdvihl tu přesnou přihrávku Sržana Plavšiče. Hadžič. Udělal otočku jako korouhlička ve středu hřiště, ale nic velkého z toho Maďaři nevytěžili. Naopak teď zase v problémech Loik Nega, kterého napadá Plavšič. Nega si dokázal poradit, ale ne už se Sáčkem.
a ukazoval na svoje spoluhráče, že se mu nikdo nenabídl tak, aby mohl přihrát, hlavně to asi myslel na Elvira Hadžiče, který vlastně celou dobu stál a sledoval, jak spoluhráč hraje fotbal. Podklouznutí Ronalda Juhase, tedy Rolanda Juhase. Loic Nego. Sledujete Eldara Čeviče, který také samozřejmě má v téhle přípravě hodně o co hrát, protože levá strana spartianské obrany nabízí dilema, jestli ji obsadí Čivič nebo Hanousek. Nová posila. Eldar Čivič ale v každém zápase předvádí poměrně sympatické výkony, jisté dozadu, ale zatím nutno říct i po dnešním zápase, že jsme asi nenarazili na soupeře, který by naši obranu výrazněji prověřil. Ale Lerčevič hlavně dobře pracuje dopředu, to předvádí i teď. Narážečka s Plavšičem, pustil si míč mezi nohama, je u autové lajny, kde s Kluzem situaci aspoň na chvíli z pohledu maďarského týmu vyřešil Nego, ale teď už zase Niko Stanciu, který chtěl jen tak lehce postrčit míč na Moberga Carlsona, jenomže přihrávka neprošla. Čivič. Další centr Eldara Čiviče, který tentokrát odklidil Juhás. Sáček bude centrovat nebo půjde sám. Nakonec se rozhodl pro tu druhou variantu a nebylo to dobré řešení, protože balon mu okamžitě sebral Loic Nego, ale důraz Nika Stanča znamená další zisk míče pro Spartu a znovu pískán faul. Niko Stanču už se teď hodně rozčiluje. No. Roland Juhás. Loic Nego. Míč pro Maďary. Přestože Spartané se hlásili o to, že by to měl být náš balon, tak vazovat bude znovu Loic Nego. Ve chvíli, kdy vlastně zbývá 10 vteřin do vypršení té řádné hrací doby 90. minuty, další faul Nika Stanča a je tu konec. Právě teď rozhodčí ukončil zápas. Sparta porazila maďarské šampiony a aktuálně druhý tým maďarské ligy MOL Vidy FC 3-1. A to ještě to skóre možná úplně neodpovídá obrazu hry, protože Sparta jednoznačně dominovala zápasu. Měla mnohem víc, co se týče